Ahoj lidi, dneska jsem si pro vás připravil další pack. A teda pack opening protože budu otevírat dva packy, jak vidíte, 100 goldu a jeden tady je. Jinak říkáte si, co to je, ale Chyminec LM. No tak Chyminec je moje příjmení a LM. L je moje jméno a M je mojí jméno mojí maminky. Mám ji moc rád. To je nejlepší maminka na světě. Takže tak jdeme otevírat, no. Tak jo, takže jak se správně otevírá pack? 4x musíte takhle zakroužit. Ale já neumím počítat, takže dáte to na open packs. Nohou klikněte na spacebar a otevíráme. Jak vidíte, jsou tam dvě rarky. Vyplatí se to kuce. Hajména. XD. Tak jo. A to by byl konec. Ozvu se vám z druhé části videa, jelikož jsme ve hře 007. Fuck. Takže jo, já jsem vám zapomněl pustit ještě jedno videjko. Je fakt libový. Je tak libový jako tvoje máma. Ale vlastně tvoje máma není libová, protože je tlustá. Jinak mám trošku rýmu, ale buďte rádi, že pro vás točím. Můj kanál bude, teda můj kanál bude každý den dávat na internet videa. Doufám, když nechytnu AIDS, tak budu se snažit. Ale musíte pochopit, že jsem jenom člověk. Oh shit, what the fuck. Warning, Doombots have invaded the 3 tečky. Wow. Nic good. Takže už víte, co vám chci pustit, že jo. Takže nechám vám puštěný hymna Sovětského svazu a jedu do píčky. Za chvilku se vrátím. Tak jo, tak si to užijte a já jdu. Ok, jsem zpátky, to by se vám neudělalo, protože asi už máte cancer s starým, no. Musím se najít něco novýho. Už vím. Tak.
Zabijte mě. Tak já zase jdu, mějte se. Jenom abyste věděli, tak tady to je historický kanál a troll kanál. Konec videa, uvidíme se ve druhém partu.